Na obou březích Vltavy se již naplno rozběhly práce pro stavbu lávky pro pěší a cyklisty. Přes řeku Vltavu. Tato stavba za 26 milionů korun je pro letošní rok největší a také nejdůležitější investiční akcí. Musí být realizována do konce roku, aby začátkem příštího roku mohla začít rekonstrukce Masarykova mostu. Na pravém břehu Vltavy je již zabudovaný železnobetonový pilot. Vedoucí stavby Tomáš Zoubek nám vysvětlil, že násep, který se teď do řeky naváží, bude sloužit jako podloží pro pižmo, které se užívá jako podpora mostu po dobu výstavby. Na levém břehu se naváží betonová směs na další patky pilotů. Obyvatelé sídliště Cukrovár sledují zblízka se zájmem, jak stavba pokračuje. Těžící stroj Komatsu bagroval přístaviště pro loď, na které se bude montovat střední díl mostu. Na lodi se střední díl mostu vyšaluje, vyarmuje, vybetonuje a pak se zaveze do prostřed řeky, vyzdvihne se nahoru, spojí se s postranními díly, předepne se a zabetonuje. Nepořádek, který vznikl přepravou tekoucího bahna buldozerem Komatsu, bude uklizen po zaschnutí bahna. Po vybagrování bahna z bývalého přístaviště Parníků se speciální podvodní buldozer Komatsu přesunul do zátoky mezi Tůní pod Ipsem a Tůní Hniličkou, kde nyní provádí odbahnění pro Český rybářský svaz. Přilehlé tůně měly být vybagrovány jako první, ale silná vrstva ledu zamezila pohyb stroje v tůni a obsluhovatelé měli plné ruce práce, aby stroj vyprostili z ledových ker a dostali ho zpět na břeh. Naše další záběry jsme pořídili na Hrombabě, v místech, kde má být postaven útulek pro toulavé psy. Tato stavba bude představovat pro město investiční náklady přibližně 200 000 korun. Zatím zde probíhá odklízení materiálu a základní stavební práce. Až bude útulek dostavěn, bude úkolem strážníků městské policie pochytat všechny toulavé psy ve městě a dopravit je do jejich nového domova. Od příštího roku by měly být provozní náklady na útulek hrazeny z poplatků ze psů v domácnostech. Jestliže bude kapacita útulku dostačující, mohly by se vyhradit některé koje pro přechodný pobyt čtyřnohých přátel. Jejichž majitelé chtějí odjet například na dovolenou. V tomto případě by občané hradili pouze režijní náklady, tato služba nebude nijak výdělečná. Jisté finanční úlevy v placení poplatků budou mít ti občané, kteří se slitují nad některým pejskem z útulku a rozhodnou se ho adoptovat a postarat se o něj.